Ne, co to zas, kam mě to do píči loguje? Is that an ancient Tibetan ritual dagger in your pocket? Co to bylo? Tak, tady jenom poberu ty goldy. Píče, já jsem se lekla do prdele! Jebane. Láďa hruška trošku. Jseš blbá? Prosím tě, že nějaký drak po mě bude prskat oheň. Já mám taky svůj oheň. Dobrý. Yes! Můj první trip do vesmíru! No, good point, vypadni z tohohle toho místečka. Konečně. The storm clock. Děláš si prdel, vypadni od tam, nebo tě zajebu! O, už je tam být ta panenka Maria. A to kouzlo, co? No, tu je nějaká runa na zemi. Já jsem do ní stupovala, ty píčo! Ježiš, tu je ta kejva, ještě k nemůžu se tam náhodou portnout? Yes, yes, yes! Tohle mají otevřeno? Oh, frost fruit. Careful now! Maria, já se... Ty vole! Nic není. Tu nic není! Ale je? Teď tu je taká hrouda! Bože! Zapamatuj, remember the 30th, ježišmarja, to zase nedokážu říct, no to je jedno. Limits. Be more careful. Já bych řekla, jaké bounty. Tak. A ten... ten to usnul mezi ní. Fotbal, zdroj věčné zábavy. Taky jsem si na fotbal dodělal kolena a prst na noze. No jo, jak se říká sportem k trvalé invaliditě? Invaliditě, takhle, ano. Jsem tam měla pár slov navíc. Oh, tyrim, tyrim. Oh shit, tak to nebude tyrim, tyrim, no. Ty vole, what the fuck? Wow, tomu proletělo úplně nad hlavou. Nad hlavou je můj svět, prosím vás, o kurva, odpusťte mi, teď zůstat ležet na zádech. Ale dáme řetězovou vražu na tady tohle toho borce. Tak, výborně. Tak to nebylo úplně výborně, oni se probudili všichni, co to je? Ježiš, to je ten můj, sorry kámo, to nebyl můj šíp, to byl zbloudilej šíp tady od kamarádů našich, které se snažíme zabít, sorry kámo.
Ježiši, já jsem za... Temples. Ale ty jsi měl skočit na někoho úplně jiného, ty debil! Do prdele, pojď sem, pojď sem! Tak, uhoř! Počkej, já nechci taky uhořet!